Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát jsem tady s Tomášem, bude to víc seriózní, ale předtím, než začneme, chci si udělat promo na svůj nový merch Vezmu si tě do pekla. A velice tematický za chvíli. Raz, dva, tři, každonost to chci, kamaráde. A taky ti chci prodat tady ten krásný Vezmu si tě do pekla merch. Je to skoro rok, co vyšel ten song a je na čase udělat merch. Sice pozdě, ale to nevadí. Běžte si objednat na tady tom krásném linku. Jenom si to nekupujte na dobírku, protože to prostě nejde. Výroba bude trvat 3 až 6 týdnů, protože je to první můj drop, takže se to musí vyrobit. Ještě nevíme, kolik lidí si to koupí, ale běžte, objednávejte, podpořte mě. Kup si merch, kámo, prosím. Nemám peníze. Opět vás žádám, abyste mě podpořili finanční podporou. Jsem na ulici, jak vidíte. Vyhodili mě ze studia. A prostě kupujte merch, kámo. To není jako ani joke. Jestli se neprodá 1000 kusů merče, tak mě Honza vyhodí ze studia. Je to pravda. Nelhal bych vám. Nikdy v životě. Kupuj merch. Ale dneska se nebudeme bavit jenom o merči. Dneska se budeme bavit o vážných věcech. Je škoda, kámo, myslel jsem, že uděláme půlhodinový půlhodinový díl, kde budeme dělat recenzi na tvojí mikinu, prostě. Asi jste všichni postřehli, co se stalo 2 týdny, 3 týdny, už to je, v Bratislavě, před tím gay klubem, kdy týpek vlastně vzal zbraň a zastřelil 2 lidi. Napsal si manifesto, krásný, takový typický, no, jakože... Takový, zhlídnul jsem se v Andrasi Breivikově a... No. A jsem jeho následovník, protože tak si to přál ve svém manifestu, který měl, nevím, 900 stran nebo kolik, ne? Začalo z toho, konspirační teorie z toho začaly, že jo, samozřejmě, pak si zval toho týka někdo... Kotleba si ho, jo. Jo, do toho Kotleba si ho zval podcastu. Otce. No jasně, no, to je taky šílený úplně. To je úplně crazy a samozřejmě začne jako vlna kritiky na politiky, na všechny, protože místo toho, aby lidi nějak jako řekli, hej, už se to nestane, budeme tady hlídat lidi, tady ta menšina bude jako v pohodě, děláme nebojte pro se. To maximum. Tak... Ne. Na co, proč? Slovensko, no. Jako ale u nás Slovensko, to je taky. Já, kdyby se to stalo u nás, tak věřím, že to bude úplně to samé. To samé, no. Samozřejmě začali lidi na internetu... Tak jako vždycky. Tak jako vždycky, když se jedná v České republice nebo na Slovensku o LGBT, začaly být hnusný tyhle výhrušky, když začal že ten pochod ohlásit, tak někdo začal jako říkat, že to tam přijdou vystřelit samopalem a takové blbosti. Četl jsi někdy na Facebooku ty komentáře, které tam jsou? Jo, já jsem, my máme s Honzou takový sport v poslední době, že chodíme na ČT24, na iDNESu a tak na Facebooku, když oni dávají články nějaký a lidi po to píšou jako s***ky. No jasný. Takže my máme teď jakoby sport, že přijdem a napíšem jim třeba drž hubu koště a neodpovídáme. Prostě random těmhle s těm lidem, který tam píšou jako nesmysly. A posledně právě byl článek o té události v té Bratislavě a někdo tam psal přesně nějaký úplný názor o tom, že se nám to média snaží furt tlačit tu propagandu a pak se nemůžou divit, že lidi jdou a už to nevydrží, jenom něco takového, nějaká bába. Jsem mi tam napsal, že je koště a drží sračku nebo něco takového. A přišel tam týpek a začal se mě ptát, jakože a vy chcete toleranci od těch lidí, ale sám píšete takhle nenávistný komentář, tak mi to teda vysvětlete. A tak, kámo, tak jsem si říkal, OK, nudím se. Tak jsem se s ním hádal prostě třeba hodinu, pak už tam neodepsal. Ale nezablokoval si mě, takže nevím, co to bylo. Jestli to jako vzdal, anebo jestli prostě si řekl, nemám čas a já jsem čas měl, kámo, mě nevím. Nejvíc přijde vtipný, že tady ty lidi jsou schopní napsat jako nejhnusnější komentář. Jo. A když jim na to odepíšeš, tak hnedka... Jak na mě může být někdo hnusnej na internetu, jo, kámo? Přesně. Jak můžeš mít sobě tolik nenávisti? Přesně. Proč lidi, jako LGBT lidi, chtějí mít ty samý práva? A jakože oni ty samý práva nemají. A ty jenom tak, jo, takže když se dva chlapy chtějí vzít, tak jako nebo dvě ženy, že? Tak je to to samý, jako to partnerství, jako, že když se oženíš, není, že jo? Mají tu registraci, co by ještě chtěli, vole. No jasný, no. Si furt vymýšlej, to je hrozný. Kámo, já to zbožňuji, jako, že kámo, když tady nikdo nevěří v Boha, to je vlastně, my jsme nejvíc ateistická země, ale tady ten argument toho, že to je vždycky sňatek mezi mužem a ženou. Tady je, kámo, křesťanská tradice, ale nikdo tady Boha nevěří. What the
ale máme židovsko-křesťanskou tradici, vole. Ah, to je vždycky nejvíc funny. Víš co? No takové, a takový ten argument. No a pak se tady lidi budou brát králíky, kámo, slepince. No, pak se může brát pejsek s kočičkou, vole. No. Jo, to je totiž to samý. Kámo. Dva lidi, co se mají rádi a chtějí mít prostě právně plnohodnotný svazek kvůli spoustě věcem, který prostě v právním státu, jako máme my, prostě nějak fungujou, tak to je úplně to samý, jako když si někdo bude chtít vzít třeba kozu. Což byl taky jeden z argumentů toho, se kterým jsem se hádal pod tím postem na Facebooku. Jakože, vole, pak to tady vidíte a pak si, vole, někdo v Brazílii vezme koně. A říkám, ty, vole, takže ty tady budeš psát, že si za to kluci, vole, z té Bratislavy můžou sami, že někdo přišel, nějaký maniak a zastřelil je. Jenom proto, že, vole, ty si viděl na TV Nova, vole, v reportáži, že si nějaký Brazil vzal koně. Ty seš fakt upr***, vole. Pak už neodepsal, je to zvláštní, nevím. Kámo, jakoby tady ty argumenty. Já vám říkám, po tom covidu všechny ty argumenty jdou z těch skupin, kde byly protikovidový. A teďka je to ruská propaganda proti všem jako hodnotám, co jsou jako dobrý na západě, že jo. Hmm. Že kámo, lidi se chtějí brát. Víš, že ve 12, kámo, vždycky nějaká jako taková story. Ve 12 si potom děti musí vybrat, jakou budou mít to, jaký bude mít gender, takovýhle věci. A ty jo, co to meleš? Kde to je? Ukaž mi něco, ukaž mi nějaký článek, ukaž mi prostě nějakou reportáž. Jo. Tady celý ten proces jako změny pohlaví je úplně šílený, že jo? Ty musíš chodit za těma komisema. No jasně. Docela dlouho a jo. Přesvědčovat je, že vlastně jako to opravdu chceš a že nemáš jenom jako nějakou mentální poruchu, ale že jako opravdu se cítíš teda jako jinak a opravdu by ti měli povolit, že si to pohlaví můžeš změnit. Což je jako dobrý, ta debata taky na dlouho, ale to jsou vyloženě, to vidíš, to jsou věci, které se šíří na buď na nějakým totálním dezinfovebech, buď na nějakých totálních dezinfovebech, anebo na prostě řetězových mailech. A takový to jedna Máňa tady povídala, ta má známou v Německu a ty někdo říkal a tyhle ty keci. Protože to je, já jsem toho byl osobně několikrát svědkem. Jako jsme byli na nějakým rodinném sezení a tam byli nějaký příbuzní jako z úplně druhé strany a tak se tam bavili mezi sebou. A kámo, jakmile prostě na nějaký oslavě narozenin už se sedí dlouho a přijde řeč na tyhle jakoby špatné věci, tak to je kámo. To je teprv cirkus prostě. Když tam sedí tyhle ty lidi, kteří žijou, vole, celý život v horní dolní a tím je jako nechci urazit, ale prostě jakoby jejich rozhled o tom, co se děje jako jak geopoliticky a vůbec jako ve světě jako nulovej a pak kámo tam přijdou a sednou si a ta vole, poslá Evropská unie, vole slyšela Asmáňo, vole, že chtějí zakázat jména na náhrobcích, že tam nebudou smět být jména, vole, na náhrobku, dokážeš to představit? Crazy. Prostě a vole, že nebude vole pohlaví, vole, v rodném listě a nikde, vole, to chtějí prosadit. Prostě a takovýhle, a teď se tam baví, no to je hrozný, a citrony, vole, tak to musí, to nebude jmenovat citron, vole, už to bude jmenovat, a tak a prostě, a teď tam začnou úplně takovýhle největší nesmysly, který si někdo někde vytáhnul z p***le, a ty tam jenom sedíš a nechceš nikoho urazit a jenom si říkáš, kámo, tak když já mám práce hodně, práce, já musím jít domů a jsem. Kámo, nejvíc funny věc je, když se ptáš homofoba, nebo jako lidi, kteří takhle smýšlej, na co koukají jakoby na dospělácký videa, že jo? A vždycky chlapi ti řeknou, kámo, vždycky tam musí být dvě ženský, kámo, nechci tam mít žádný, kámo, to je gej, kámo. Co, nechci dívat na žádnýho chlapa, vole. Asi. A to jenom, kámo, koukáš na dvě ženy. Nepřijde ti to jako trošičku pokrytecký. Ne, kámo, to je normální, kámo, kouká na dvě ženský, kámo, nechci tam žádný péro, kámo. Kámo, já ti říkám, to je nejvíc funny věc, protože my máme taky takovýho známýho, který je přesně takovýhle a já se ho zeptal. A mě to vždycky přijde funny, a to už se mi stalo několikrát, jakože to je anekdota, jo, to neříkám, že všichni, ale samozřejmě. Poslouchat homofob, jak se baví, kámo, o pornu a o translidech, jak si to představují, kámo. A to je, hele, to je ve všech těchto věcech, jakoby, když máš takovýhle úplně extrémní názor, tak je hrozně jednoduchý ti jako nachytat na něčem. Že si vlastně protiřečíš. Že jako když se dobře zeptáš, tak zjistí, když se dobře zeptáš, zjistíš, že ty lidi si často úplně nesmyslně protiřečí. Jako. Ale ono je jako nejvtipnější, je, že prostě ty lidi, je strašně jednoduchý najít někoho v tvým okolí, podle mě, nebo možná asi ne, když jste na vesnici, ale ve městech, ty vole, potkat někoho, kdo je gay, nebo kdo... Já myslím, že i na té vesnici jako to není, že jo, rozdíl. No, víš co, já jsem dřív jsem měl takový dementní názor na tady ty jako věci, přiznávám. A pak jsem poznal jako lidi, kteří jako byli součástí LGBT komunity. A hlavně jsem
a mám kamaráda, který je trans, ne? A prostě mi o tom vyprávěl, jak je to náročný se to změnit. A on od 18 let, a teďka mu je 26, až jako věděl, že chce jít na tu operaci. A dlouho se to jako táhne ještě, a že covid a takovýhle věci. No jasně, pak plus máš tu hormonální léčbu a všechno to trvá, že dlouho. To bylo fakt jako crazy, když jsme se o tom povídali, jakože jak bylo těžké jenom to říct někomu, že kámo, nechci být jako, on jde z ženský na chlapa, že jako, to bylo ještě víc crazy, že to ještě víc jako hůř se vysvětluje, že proč chceš být chlap. Takovýhle dementní otázky, ne? No. Máme taky takový známý, a to je jako, to byl podle mě jeden z prvních lidí, nechci říkat, jako asi v České republice to nevím, ale jako třeba v Pardubicích podle mě byl jeden z prvních lidí. To byla jakoby, to byla taky jakoby tranzice z ženy na muže. A to už je, že jo, tomu člověku je dneska, já nevím, jako třeba 45 nebo něco takového. Je Jarka Broky taky trans? Určitě, no, jasně. To je zase muž na ženu, že jo. Jarka Broky jako žádnou operaci nebo tak. Já ti nevím popravdě, jestli on... Nám to asi může být jedno, víš co? Jo, ale teď jsi mi dal Brouka do hlavy, já vlastně nevím, jestli byla na operaci nebo ne Jarka Broky. To si jako popravdě nejsem jistý. Protože Jarka Broky je legenda. No jasně, to jako zcela určitě. Kamo. Na Jarce Broky se mi líbí, že jako je hodně jako jsem žena, jo, a jako fakt jako chci být žena a všechno. No jasný. Ale zároveň má v sobě pořád takový to tradiční chlapství, že si doma udělá tu zabíjačku a sedne si a dělá si a dá si prostě tu tlačenku a teď si vaří to koleno a žere ten sud, víš co, a sedí na té zahrádce, má ty pivsony prostě. Jo, a to je na tom hrozně hezký. Ty videa jsou jako geniální, že vlastně vidíš ten střed jako v tom, víš, jako to je super, no. A jo, je to tak. Asi každý nemá v okolí někoho takového. Ale nemyslím si, že je zase složitý na někoho takového jako nutně narazit. A je fakt, že když máš osobní zkušenost s tím člověkem, tak je to taky úplně něco jiného. Že to jako potom chápeš úplně jinak. Celou tu věc. No hlavně potom ti ty lidi vysvětlí, že bejt jako, víš co, bejt outsider ve společnosti, která je strašně homofobní. Nebo neřekneme úplně homofobní, ale v hodně částech na tebe lidi koukají, jakože jsi gay, ty jsi trans, nebo něco, jsi lesba. A úplně na tebe koukají, jakože takhle. Zvlášť ty starší lidi, že jo. Myslím si, že v naší generaci už taková reakce není. Díky bohu. Není to. Myslím si, že v menším procentu. Myslím si, že my díky tomu, že jsme vyrostli jako na internetu a všechny tyhle ty věci. A ještě jako generace po nás, ještě ty mladší. No, že ty už to vnímají jako trochu jinak. Jako celkově si myslím, že Gen Z třeba tohle to jako vnímá úplně jinak. Protože celá ta problematika už se někam posunula v době, kdy oni jako vyrůstali. Jo? Takže vlastně. Měl si k tomu úplně najednou úplně jiný přístup, úplně jiný názory a všechno. Samozřejmě, když seš prostě, když tě je 60, tak to není jenom tohle, že jo? To je spousta jiných věcí, o kterých si říkáš, a to za nás nebylo tohle, to prostě. A to je zase, a teď teda já, a svět ten se řítí do p***le. Já nevím, mně vždycky přijde zajímavý, jak lidi mluví o té LGBT propagandě a jak to všechno všem cpou, ale já to moc nevidím jako ve zprávách už. Jenom když se stane něco takového, že vůbec, a ne když je třeba pochod. Hele, to je taky věc, kterou jsem řešil v té hádce lomeno diskuzi na Facebooku, že tyhle lidi ti přesně cpou, že je to přesně jako nějaká propaganda a že je toho strašně moc a že proti tomu nic nemají, ať si každý ve svém soukromí dělá, co chce, ale že by mu to furt někdo nemusel cpát a tak. Ale jako to není problém těch lidí, kteří jsou v LGBT komunitě. To není problém těch kluků, který prostě někdo zastřelil jenom kvůli tomu, jaký jsou. Přesně. To jako není problém těch lidí. To je, vole, problém mediální logiky a toho, jak prostě funguje zpravodajství, jak fungují zpravodajské hodnoty. Prostě základní zpravodajské hodnoty se týkají, vole, negativity, střetu nějakého, vole, zájmu toho, co je blízký tomu čtenáři, že se ho to může nějakým způsobem dotýkat a proto je to pro něj zajímavý si to přečíst. Ten list těch základních zpravodajských hodnot je, vole, já nevím, kolik je, 9 nebo 14 nebo něco takového. A většina z nich jako sedí na tohle, že prostě a ovzáž v době internetu, kdy to hlavní revenue těch médií, jestli to jim na to někdo klikne nebo ne, tak musíš dělat clickbaitové věci a zároveň musíš psát šokující věci. Přesně, šokující a tak. Musíš psát věci, o kterých víš, že to ty lidi sere a že na to budou klikat.
Jo. A že jako a přesně, a že budeš mít engagement v komentářích, protože vydáš ten článek a přesně tam přijou tyhle lidi a začnou psát, jo. Proč nám to furt zpete a tak. Ale to není problém lidí, kteří jsou LGBTQ. To je problém, vole, té mediální logiky. A pokud tě sere, že nějaký médium ti furt něco cpe, tak to médium nesleduj, vole. Nebo si filtruj ty zprávy, jako. To je prostě... Kámo, to by... A to je strašně těžký těm lidem vysvětlit, protože oni pak řeknou, tak tady dělají furt pochody. A ty jim řekneš, a víš, proč furt dělají pochody? Protože jsou tady furt lidi jako ty, vole. No jasně. Který s tím mají furt problém. Kdyby tady nebyli lidi, co s tím mají problém, a každý tak, buď pochody, ne, tak buď pochody nedělaj, anebo si ten pochod udělaj, a bude to každému úplně... No jasný, přesně. Jako, že tě to pořád sere, je očividně důvod, proč je pořád, jako, proč dává pořád smysl ten průvod dělat, vole. Tak jako víš co, když jsi outsider v tom společenství, tak ten pochod je dobrý jako připomenout, hele, jsme tady, jsme vidět a chceš jeden den ukázat, kdo seš, jo. Protože většinu času nemůžeš v naší společnosti jako se o tom normálně bavit, protože normální lidi s tou nechtějí mít konverzaci o tom, jako, jaký to je být LGBT. No a hlavně já si myslím, teda osobně, jo. Že to tabu ještě. Jasně, já osobně ty pochody nevnímám ani tolik jako to, že musíš někomu nacpat jako ostatním lidem, jako my tady jsme. Spíš jako, že je to nějaká podpora těm lidem, který si to ještě to nepřiznali, taky, nebo to nepřiznali veřejně, nebo cokoliv, aby viděli, hele, nejseš sám, prostě my jsme tady, jsme stejný jako ty, neboj se toho, vole, a prostě buď svůj, vole. Takhle já vnímám ten pochod, jo? Ne, že musíš, vole, nějaký babičce, vole, spát to, že seš LGBT. Ne, to ne, ale jako víš co, ukázat všem ostatním, jako, že máš nějaký maják pro ty lidi, že ty, vole, jako, že existujeme a musíš někomu ukázat, i těm lidem, kteří ještě nejsou třeba vyautovaný, že jo. No. A hlavně, kámo, jsem měl konverzaci o tady tom přem, jakože, proč hodně lidí se bojí jít pryč, jako z toho klozetu, že jo, vyautovat se. A kamarád je gay prostě a měl takovou zkušenost, pracuje v kanclu, že jo. Vyautoval se a začaly takový ty typický pomluvy, kam. Jo. A on mi říkal, já jsem normálně musel jít na jinou pobočku, protože jako pracoval tady v Pardubicích a šel kam do Chrudimi, protože prostě to bylo hrozný, že a tam to nikomu neřekl, že prostě držel hubu. A pak se samozřejmě nějak dozvěděli, Pardubice, Chrudim kousek, že jo, hodně lidí tam dojíždí a takhle. Říkám, že to je jako peklo. Prostě, že pořád je to obrovský tabu téma a lidi jako rádi ty geje pomlouvají. Ale to je jako typické. A ono jako... taky asi záleží, v jakým děláš kolektivu. Že? No jasně. Ale mně to vždycky přijde funny, jako že tady lidi říkají, no mě to nezajímá, ale přitom všechny to strašně zajímá, kámo. Ale jo, a to je přesně ono, je mně jedno, ať si dělají, co chtějí, ale když si dělají, co chtějí, tak tě to sere. No přesně. Ať si dělají, co chtějí, tak si udělají pochod. A proč za svoje dělají pochod, vole? A proč mi to furt musí někdo cpát? A co dělají, co chtějí, udělají ty vole demonstraci. Ať si to dělají v soukromí, vole, co chtějí. A proč ty se líbáš se svojí holkou na zastávce, mě to taky nezajímá, vole. No a to je, ať se držej doma, vole, za ruce, vole. No a proč ty to děláš? No to je normální, vole. Kámo, co se že přijdeš tomu? Už můžem, kámo, a držíš a se. A stojíš v obýváku, vole, na místě, držíš vole. Se prostě. Kámo, mě to leso tak vytáčí prostě. Kámo, baví se už na základkách sexuální výchově o jako LGBT, nebo ne? To popravdě nevím. Já, co si pamatuju, tak sexuální výchova byl jakoby úplně nejzbytečnější předmět, který tam byl. No, já v podstatě jakoby neproběh, tak aspoň z mojí u nás taky ne, tak, právě. Jakoby, já fakt nevím, jak to teď vypadá ve školství. To by mě jako reálně zajímalo. To by mě taky zajímalo. Jak teď vypadá jakoby průměrná sexuální výchova na základní škole. Reálně by mě to zajímalo. Jestli to je takový, jako přinesli jsme banán, natáhli jsme kondom jednu hodinu a děkujeme na shledanou. A zbytek jdem koukat vole na nějaký filmy nebo nějaký YouTube video. Víte, co to je menstruace? Ano, tak super. A tím skončí sexuální výchova. Nevím, jak to teď je. Jdem se asi posunout na něco. Oh, my favorite! Na to je oblíbené téma. Aktivisti, který ničí umění. Jaký na to máš názor, Tomáši? Že je to jako terorismus. A dál to můžeš povídat ty, nebo se ne, já bych chtěl, aby si jako prosím to přečetl. Jo, já nemím číst. Ty neumíš číst. Já nemím číst. Jasně, no, počkej, tak si, ale přečtem si asi tohle. Ekologické aktivistky z hnutí Just Stop Oil zastavme ropu, kdybyste nevěděli. V pátek v Londýnské národní galerii vychrstly na obraz slunečnice nizozemského malíře Vincenta van Gogha. A jestli mi zase někdo napíše, vole, že to čtu blbě, jako rozsekám. Je to Van Gogh.
Zabiju tě. Rajčatovou polévku. Obě ženy později zatkla policie. Obraz podle galerie chránil sklo, takže nebyl poničen. Mírně byl však poškozen rám. Blablabla. Ukaž nám video, my to chceme vidět. Koukneme se, počkej, která z nich to byla? To bylo tohle, že? Jo. Security? Security? Kam to mají natrénovaný? Kam, kolikrát se doma přelepili k něčemu, než si to natrénoval. Ta druhá to... Já jsem ji podporoval do té doby, než otevřela pusu, protože je CUK. Chci říct, kamu, joke. Jsou extrémně vyšinutý. Moment, vygoogli Just Stop Oil. Dostávají funding z krypta. Pokud nevíte, krypto je nejvíc škodlivá měna na světě, protože používá tak moc energie, že už celý lesy, to asi kvůli tomu bylo vykácený, zvlášť jako v Číně a takhle, že jo. RHS, ty vole. Je to protest, no. Oni chtějí, aby se dostali do médií. Jako je otázka. Je tady ta, je tohle to validní forma protestu, kde ideálně jako ničí, ne ničíš, ale prostě oni ví, že se tomu nic nestane, že jo? O tom to není. No, jako nic se úplně říct nedá, jasně, vole, je to chráněný za sklem a tak dále. To neznamená, no, že tam žádná škoda nevznikne, jako, vole, to je, a to není jediný případ, že jo? A zase, vole, to samý, vole. A přilepím se, vole, kůži na celý dlaní, vole, vteřinovým lepidlem, aby se přilepil. Ale kámo, to je prostě, to máš jako... Celý je to, vole, jenom hloupý public stand prostě. Jako sorry, je, ale jo. Je, samozřejmě, ale tak jak jinak lidi dostaneš jakoby na tu stránku a jak jinak jako donutíš ty média, aby tě reportovali, aby tě viděli normální lidi. Protože tohle je uzavřená komunita nějakých anarchokomunistů nebo něco, víš co. Dobrý, ale jako máš pocit, že tohle je způsob, kterým si lidi řeknou, ty vole, a jo, kámo, měl bych to začít podporovat. Máš pocit, že to bude mít ten efekt? Týpek se upálil před senátem, myslím si, v Americe. Nikoho to nezajímalo. Taky upozorňoval na globální oteplování, že takhle jako skončíme. Tak já nevím, jaká... Víš co, když to dělá Greta, tak se z ní všichni dělají srandu a všichni šikanují jako autistickou holku. Dobrý, ale kámo, udělali... Já neříkám, že... Udělali movement, který fungoval po celém světě, vole. No jasně. Byl známý a byla tomu... dostala to publicitu jako svině. Ta jezdila, vole, do UN dělat přednášky, vole, nebo prostě diskuze, vole, a všechno. A jako, vole, dobrý, vždycky se najdou lidi, kteří to budou zpochybňovat a budou si dělat prdel z ní, protože, vole, jako budou chtít zpochybnit celou tu věc, tak budeš útočit na toho člověka, který je tváří ty věci. To je, kámo, normální politika. Jako, pochopím to. Ale já nikdy nepochopím ekoterorismus, prostě. Sorry, vole, ale tohle je hloupý. Tohle ti přijde ekoterorismus. Je to hloupý, vole. Já neříkám, že to není hloupý, ale... Kámo, serou ti ty největší, vole, globální společnosti, které jsou největší znečisťovatelé, vole, na té planetě. Dobrý, kámo, dělej happeningy, vole, které se týkají jich. Jako čeho docílí, že přijdeš prostě do galerie a chrstneš, vole, polívku nebo bramborovou kaši, vole, na nějaký obraz a všichni si řeknou, podívej se na dva kreteny, který si, vole, chrstli polívku na obraz a pak se přilepili vteřinákem ke zdi, vole. A pak je vyvedla ochranka. A dál se stalo co? Dostali publicitu. Dobrý. Dostali publicitu tak, že si 99% lidí řekne, že jsou to... Ale kámo, to a za rok prostě... na to zapomenou, vole. Je to úplně stejný, jako když se postaví, vole, 10 retardů v Anonymous maskách, vole, s televizí na hrudi, vole, před obchodák a budou ukazovat, podívej se, tady kuřátko umřelo, měl bys být vegan, protože, vole, tohle je skvělý způsob, jak jim dělat osvětu, vole. Jako když, vole, jseš proti potratům, tak půjdeš cestou, vole, náboženského fanatismu, vole. No jasný. A budeš stát s křížema a řvát na lidi, že jsou to náckové, vole, protože chodí na potrat. Protože to je genocida, vole.
Dobře, ale zase v jejich hlavách chtějí zachránit jako svět. Už ho nezachrání, protože už jsem, jaká byla ta hranice, že jo, nějak 10 let zpátky, kterou jsme překročili, že už to nejde jakoby zvrátit tak moc. Takže jakoby, hele, na jednu stranu s tou souhlasím, je to hloupá forma protestu a nefunguje. Lidé hladoví, ano. A pak vyhodí jídlo, vole. Ano. Kamo, je to hloupý, já s tebou souhlasím. Je to tak hloupý protest. Já s tebou souhlasím, jako, je to hloupý, ale zase, jak jinak to chceš udělat? Jakoby... Kamo, hele, já jsem vám to říkal, vole, na večeři minule. To už mi reálně přijde lepší, když se sejde banda, vole, 100 lidí a vlezou do nějakého uhelného dolu, vole, a zablokují tam, vole, jeřáb nebo něco. Jako je to taky hloupý na jednu stranu vůči těm lidem, kteří tam pracují a jenom potřebují peníze, protože pracují. No jasně. A nemůžou pracovat, protože tam naběhnou týpci prostě a obsadí jim jeřáb a řeknou, ne, ty těšit nebudeš, vole. Ale jako pochopím to 1000x víc, protože útočíš na tu společnost. Je to nějaký happening, vole. Když, vole, tyhle ty lidi lezli na komíny a odmítali slíz dolů, tak si taky můžeš najít na tom 1000 věcí, které ti na tom připadají hloupý, ale je to, vole, happening vůči těm reálným znečišťovatelům. Ale jako vychrsnout, vole, bramborovou kaši na obraz a pak říct, vidíte lidi, vám víc záleží na nějakým kusu umění než na naší planetě. Ne, vole, mně záleží víc na planetě než na kusu umění, vole, kdyby ten kus umění schořel, tak si řeknu, ty vole, je to škoda, ale nasere mě to mnohem míň, než kdyby, vole, schořela naše planeta kvůli globálnímu oteplování. A to už se děje, Tomáši, teďka. Ale a co si děláš? To neznamená, že si nemyslím, vole, že ten protest je nejhloupější, vole, forma, kterou to můžeš dělat. Mě to, ti říkám, zase mě to neuráží, vole, že bych si řekl, šále, kámo, na moneta, co teď budu dělat, vole, můj život je v hajzlu. Ne. Mně to prostě jenom přijde stupidní. Já ti jenom říkám, že žijeme v době, kdy tady ty věci evidentně fungují. Jakoby viděl jsem všude na TikToku, ve zprávách. Funguje to, že dostaneš publicitu, ale no, to neznamená, že dostaneš publicitu, která je proměnitelná v nějakou změnu v tom projektu, vole. To zase nevíš, jako. To, že to uvidí spousta lidí, ještě neznamená, že to ty lidi začnou vnímat tak, jak ty chceš. To je to samé, jako když se, vole, přilepíš na asfaltku uprostřed města. Tak akorát všechny v tom městě nasereš. Já s tebou souhlasím. Jakoby je to, tady tomu se říká v politice optics. Potřebuješ dobrý optics, to znamená, potřebuješ věci, aby vypadaly dobře. Proto třeba Trump a tady ty všechny jako republikáni v Americe si hrajou jako největší, nejhodnější, vole, lidi, přitom, když potom jsou, že jo, když jsou potom v senátu a v parlamentu a tak dále, nebo je prezident, tak si svým kámošům dávají největší jakoby úlevy, že jo. Ne těm chudým lidem, ale těm bohatým. A říkají ti potom, kámo, tohle se nakopne tu ekonomiku. Problém je, že to, jako předpokládám, že to jsou levičáci, protože levičáci většinou jako chtějí dělat takovýhle věci. A levičáci prostě neumí dělat dobrý optics. Kdyby byli chytrý, tak udělají nějakou kampaň, která bude fungovat. Problém je, že když neumíš dělat něco, co vypadá dobře a neřekneš svůj message, tak to vypadá takhle, že jo. A potom používáš Ethereum a jsi proti globálnímu oteplování, kdy celkově kryptoměny jako ničí planetu nehorázným způsobem, protože kolik počítačů to žere tu elektřinu a tak dále a tak dále. Dobrý, chápu. Hele, já neříkám, že to je správně, ale prostě musíme si něco dělat, že jo. A když jako, já vím přesně, jak to vzniklo, kámo, oni byli na Discordu nebo v něčem. Já vím, že to je hloupý, já s tou souhlasím, že to je hloupý. Proč se vteřinovým lepidlem přelepíš na obraz, co jsi dokázal? Já nevím, mě se neptej, ale já ti říkám, já vím, jak to vzniklo, to bylo na nějakém Discordu, nebo měli nějaký meeting a někdo si řekl, kámo, mám dobrý nápad. Tohle se to jako bude virální a dál to jako by nešlo, že jo. Protože ty potřebuješ někoho, co je geniální třeba, vzít někoho, třeba nějakou single matku, která přišla o ten barák, nebo nemá jídlo a teď říct, ty budeš jako face tady toho movementu a ty půjdeš do těch médiích a my zatím budeme dělat nějaký blbosti, třeba zablokujeme, já nevím, ten důl, nebo budeme přerušovat nějak výrobu toho uhlí, nebo spotřebu toho uhlí, nebo něco v elektrárně, nebo ty vole, na benzínce uděláme něco, ale jako problém je, že prostě levičáci neumí využívat ty publicity, jakože dělají takovýhle hloupý věci. Je to fakt přijde hrozně hloupý. Já s tou souhlasím, že to je hloupý, ale na druhou stranu, víš co, ty lidi chtějí něco dělat a i když se třeba týpci upálili, tak to nepomohlo. Mluvilo se o tom 36 hodin. Taky, vole, hloupý způsob, jak na něco poukazovat.
To řekni Janu Palachovi, kámo. Dobrý, vole, jako udělal to. Jako já, vole, nespochybnuju to, že prostě Palach se obětoval, vole. No. Ale stejně tak si myslím, že vlastně jako to není dobrý. Chápeš, to nejde proti sobě. Já chápu, že, vole, se obětoval a že chtěl něco udělat, ale zároveň a chápu, vole, to jeho přemýšlení v tom, že prostě chtěl probudit ten národ a že do jistý míry prostě se to dá vnímat jako hrdinský čin, protože prostě, vole, jako položil život za to, vole, aby lidem řekl, kurva, jako proberte se prostě, super, ale nevylučuje se to s tím, že si myslím, že je to hloupý způsob, jak takovou věc dělat, vole. Stejně tak si myslím, že je dobrý, vole, dělat osvětu o tom, že, vole, potřebujeme prostě něco udělat s tím, jak tady žijeme a že takhle to není udržitelný, vole. Ale nemyslím si, že je dobrý způsob se přilepit vteřinovým lepidlem na boty. Okay. A tak co chceš dělat? Jako, aby útočili na ty lidi, kteří jako vlastní ty společnosti? Aby jo, takhle, útočili na ty média? Takhle, jako, osobně si myslím, že jaká je ta cesta? Agresivní způsob není ideální způsob jako v ničem. Jo? No. Ale přesně, když už, vole, se uchýlíš k tomu, že potřebuješ tím vlastním způsobem na sebe poukazovat, nebo na ten happening poukazovat, nebo na ten movement, tak si dokážu představit, že budeš targetovat věci a lidi, kteří jsou za to zodpovědní. A ne, že prostě chrstneš polívku, vole, v muzeu někde. Mě napadla jediná věc, jako jak tohle z toho, kdybych já dělal nějakou organizovanou akci, co bych dělal já? Jo? Takže můžeš použít youtuber, tiktokery, který jako evidentně to zajímá, protože je hodně... Zvlášť v Americe teďka levičáků, že jo, který by o tom mohli dělat o světu. Bohužel prostě, když to děláš takovýmhle způsobem, tak když budeš ten movement nějak podporovat, tak ty budeš vypadat jako ten idiot, že jo. Protože ti všichni řeknou, ty podporuješ tady ty blázny. Tak ono taky záleží z pozice influencera, jestli reálně víš o těch věcech, který propaguješ, nebo jestli podporeš něco, o čem reálně něco víš, nebo tomu rozumíš. No jasně, souroceně. Jako, proto já jsem byl extrémně vytrigrovaný, jak bylo, já nevím, 2 roky zpátky to je, nebo jak dlouho, jak vypalovali znova Amazonii, že jo? A jak se najednou začali šířit všude takový, a to bylo, kámo, to se otevřel Instagram stories a každý druhý story to bylo influenci, neinfluenceři. O tom, jak, vole, nám tady vypalujou plíce světa a tohle. Přitom jako kdyby si, vole, trávil 20 minut na internetu a něco si o tom načet, tak budeš vědět všechny ty souvislosti. Budeš vědět, že sdílíš fotku, která vůbec není z letoška, vole. Budeš vědět, že mluvíš o Amazonu jako o plicích světa, i když to plíce světa nejsou a reálně je to plankton v oceánech, vole. Budeš vědět, že vypalování toho pralesa trvá už posledních, vole, asi 40 let. Je to problém strašně dlouho, vole. Posledních 20, že to, protože v Brazílii tam byl ten prezident, jo. Že fašistický, pravičářský. No jasně, budeš vědět, vole, že tam je velký problém s legislativou okolem tohodle, že Bolsonaro tam měl, vole, svoje vlastní, vole, malý domů za prachy a tak dále a tak dále. Budeš vědět, Lula! No, budeš vědět, vole, všechny tyhle ty věci. A to je, vole, 20 minut čtení si, vole, nějaký Wikipedia a 2 článků. A přestaneš sdílet takovýhle hovna. Ale když nic nevíš, tak, vole, aha, tady to někdo sdílel, tak si to vyskrinuješ, dáš to taky a, vole, teď jsem zachránil planetu, vole. Teď jsem dal na Instagram, vole, zastavme, vole, požár v Amazonii, vole. No, ale tak posledních, vole, 15 let, co tam hořelo každý rok, vole, protože farmáři, vole, tam pěstovali soju do tvého posraného tempehu, vole, když seš vegan. To je true. Jo? Farmáři, co vypalovali, vole, Amazony, aby tam pěstovali soju, vole, aby, vole, nakrmili nejenom krávy, ale taky, aby vyrobili, vole, sojový náhražky, vole. Kámo, Já tě chápu, kámo. Je tohle to tak vytáčí prostě, sdílet každou věc, protože to někde někdo někam ale dal. To jsou voktivisti. Četl jsem to na internetu, tak je to pravda, vole, prostě. To máš... Nechci, dobře, já nebudu zmiňovat ty, víš, ale o čem mluvíme, Instagramový účty, jo, těch voktivistů. Jo. Lidi, kteří jakoby si něco vezmou nebo přeberou z Ameriky nebo z nějakých takovýchhle woke left z Twitteru a takových věcí, pak to sdílej a pak to sdílej ty holky, který si myslí, že vypadají dobře, že jo. Přitom jako mají iPhony a takovýhle věci. A, hele, je vtipný, my jsme se o tom bavili, že hodně často tady ty lidi, kteří jsou jakoby levičáci a žijou alternativní životy, mají hodně často jako bohatý rodiče. A je to vidět, lidi, co mají hrozně jednoduchý život, tak bojujou proti, vole, největšímu bezpráví. Je to tak. A pak jsou největší komunisti, vole.
Největší komunisti, socialisti, vlastně. Vyrostli, vole, v bohatý kapitalistický rodině, tak jsou znudění tím bohatým životem a chtějí, vole, pomáhat těm lidem, kámo, vole, z dělnický třídy. Vole. Já ti říkám, to vidíš prostě v té Praze. To vidíš v Praze jak svině. To je prostě, že teďka je návrat toho, že takovýhle lidi začínají, že jsou to anarchokomunisti a takovýhle jako blbosti a dělají si ty svoje skvoty a různý věci a přitom, kámo, ty reální skvotaři, který nemá jako reálně kde bydlet z nějakého důvodu, vždycky jako koukají, že jsou úplně blázni, ty můžeš jít zpátky domů, když zavoláš potom dědovi, tyjo, něco se stalo, potřebuji tady nějaký peníze, on tě dá. Znám pár takových lidí, kteří měli nějaký problémy a potom se z toho dostali jenom díky tomu, že měli bohatý rodiče, že jo. A myslím si, že ty víš, dokonce o kom mluvím, jako, že tady byly taky takový, jako, máme společný známý, který, vole, si hráli na největší aktivisty a takovýhle věci a potom za dva roky, a už to nebaví, kámo, jdu blachat do společnosti. To je vždycky funny. Ale já říkám, že to je jakoby fake a tomu se říká performativní aktivismus, že jo? To dělalo hodně jako lidí tady u nás, když byl třeba Black Lives Matter, jak si dali ten černý square. A vůbec o tom nic nevěděli. A pamatuju si, že lidi mě hejtili za to, že jsem to neměl. Protože, pamatuju si to, protože já jsem byl jeden z mála, který to neměl. A lidi mě, kámo, hejtili. Já jsem to taky neměl. No, kámo, lidi mě jako psali, že my jsme o tom udělali video, že jo. My jsme dělali video o tom s tom. No. A lidi byli naštvaný, že jsme to neměli. Ale co se si jako třeba hodně lidí neví, že Black Lives Matter, ta společnost, tam, kam lidi všichni posílali ty prachy, tak oni okradli strašně moc lidí, že si vzali ty prachy a zdrhli. Šokující, kámo. Cože? To se ještě nikdy u žádného dobročinného projektu nestalo. Záš nám. Takže jako, já nevím, no. Já ti říkám, kámo, jako být aktivista je cool, upozorňovat na to je cool, ale prostě za prvý ty média jsou koupený ropnýma společnostma, jsou koupený všema tady těma jako zemní plyn a všechny tady ty věci, takže to nemá šanci se ta message dostat dál a myslím si, že tohle to jenom, souhlasím s toho, vypadá to hloupě, na druhou stranu, jako, co je ta druhá cesta, co chceš jako udělat pro ty lidi. Protože, víš co, já se bojím jednoho krásného dne, že zjistíme, že dělat takovýhle protesty proti ropným společnostem bude nelegální. Pokud to někoho dá někdo moc daleko. Tohle taky není legální. Jo, ale už se myslím, za pár hodin budou venku. No nic, bylo to takový téma, možná vás to nebavilo, bylo to téma pro dospělí lidi, kteří jsou důmeři, kámo. Protože nevíme, co máme dělat. Je to sad. Jak říkal Honza, plní sidequesty jenom prostě. Jako my? Mm-hmm. To je pravda, z nějakého důvodu asi, jo. Ale zase, kámo, my jsme dělnická třída aspoň. On je, vole, z bohatý rodiny, ze střední třídy. To je pravda. No, my jsme ta, vole, dělnická třída, on je, vole, ten kapitalista. A nestříháš na počítači, který koupil Honza? A nenatáčíš na mikrofon, co? Který koupil Honza? Hmm? A nesedíš kanclu, který platí Honza? Kámo, nevím, o čem mluvíš. A nabíjíš tady telefon a elektřinu, kterou platí Honza. Ne, vole, ale on vykořišťuje můj produkt, vole, chápeš to? Už to pochop, vole, přečti si tu knížku, vole, má jenom, vole, 1500 stran. Tohle byl první díl našeho podcastu, podcast o ničem. Fakt? Jo, ani jsi to nevěděl. Bum, nice. Vyfinesen. Musím zjistit, jak se dává podcast na Spotify. Dobrý, nedejte lajky, like, vidíme se v dalším videu. Čus, bus, autobus.